tak Vencel Kladno má za sebou další super zápas, tentokrát proti Prostějovu 7-1. Vezeme se na vítězné vlně, jak se zdá? No, tak jsme rádi, že se nám daří teďko. Ty přesilovky dělají hodně, máme silný ubránění, oslabení, jako hrajeme svoji hru, zatím se to daří, no. Když porovnáš ten zápas proti Mostu a dnes, oba byly víceméně pro nás jednoznačné. Dej se vůbec srovnat? No, byli podobní, moc po nás nechodili, spíš to odsouvávali, což pro nás, nevím jestli je výhoda, ale docela jsme se přesto dostávali a myslím si, že 7 gólů zaslouženě. Víceméně jsou to pořád jsou to vlastně soupeři z dolních částí tabulky, čekají nás vlastně těžší, teď už Benátky, to není zase už úplně tak jednoduchý soupeř, jaký myslíš, že to bude zápas ve středu proti nim? No, určitě se na to musíme připravit, musíme makat a držet prostě tu svoji linii, držet prostě to, co hrajeme do teďka, jak vidíte, tak sklízíme úspěch. Já se vrátím k jednomu takovému poměrně kurioznímu momentu. Ty jsi při jednom soubojů skončil na prostějovské střídačce, jak tomu došlo? Já jsem se otočil, nahazoval jsem puk, no a on přijel, měl to jednoduchý, jenom mě nadzve, tak jak jsou nízký ty mantinely, tak už jsem tam prostě byl. Přesně tak, o to jde. My jsme se vlastně i tady v zákulisí bavili, že to dřív nebo později k tomu asi dojde, že ty mantinely čím jsou vlastně nižší, takže vlastně tam u těch střídaček toto hrozí, takže dnes k tomu došlo. No, tak nějak. Je to hodně nízký a prostě když si tě dobře najede, tak nemá problém vůbec.